Ahoj, děti. Ahoj, ty se dneska nějak culíš? Jo, culím se. Protože děti, dneska se budeme učit psát malé psací c. Proto se culím, víte? Jo, jo, culí, culí, cápa, opice, lavice. Je to se nám i rýmuje. A abychom tahleta slova děti mohli napsat, tak potřebujeme k tomu znát to písmenko C. Pustíme se do něj. Pojďte, já vám ukážu. Takhle se píše malé psací C. Podívej. Má nos, hlavu, bradu, a podává ruku druhému písmenu. Je to jako u člověka. Dívej, jo? Mákni si na kořen nosu a projeď si. Čelo, hlava, pohlaď si bradu a věď. Jedeme ještě jednou. Mezi nosem, ťukni si tam a je. Čelo, hlava, brada a vědu. A teďka Igor, pojď ke mně a my se nejdřív na to co, nežli se ho naučíme, tak se pěkně nejdřív rozcvičíme. Měli jsme tu Velikonoce a barvili jste vajíčka. A my si teďka nejdřív tady nakreslíme pár barevných vajíček. Já si tady zatím rozdělám ty fixy, aby se mě dobře kreslili. I vy si nakreslíte nejdřív na papír pár barevných vajíček. Tak, jedeme. Začnu. A slepice, slepička snesla nám vajíčka. Slepice, slepička snesla nám vajíčka. Slepice, slepička snesla nám vajíčka. Děti, a zkoušíme psát tak, že kroutím takhle rukou. Teď nebudeme psát takhle, ale zkusíme to, pojďte. Slepice, slepička snáší nám vajíčka. Výborně, vajíček tu máme hromadu. A teďka, děti, my zkusíme jinou věc. My si tady uděláme krásné, šikmé čáry. Já si je teda udělám třeba modrou. Když jedu dolů, jedu vlevo. Tady si udělám pár šikmých čar. Tak. A teďka si k ním udělám hulky. Takže podívej se. Je to jako když bych začínala tady a tady končila. Hele, jako kdybych tady začala, tady skončila. Ale my si je opřeme o ty šikmé čáry jako o záda. Tak jedu. Oblouček, opřu o záda. Šikmá čára nahoru, oblouček, opřu o záda. Šikmá čára nahoru, oblouček, opřu o záda. Hele, to máme jako rybáří háček na rybky, že jo? Že bychom si na to mohli napíchnout i žížalu. Takže pojďte. Šikmá čára, oblouček, opřu o záda. Šikmá čára, oblouček, opřu o záda. Šikmá čára, oblouček, opřu o záda. No a potom, když si takhle procvičím, tak se vrátím k našemu C. Připravte se, obtáhneme si ho. Tohle už máme natrénováno. Jedu šikmo nahoru, oblouček, pohladím linku,
Teď stále jedu šikmou čáru, se opírám o ty záda. Pohladím na linku a podávám ruku druhému písmenu. Vidíš, tady to máš jako čelo, hlava, brada a podávám ruku. Tak, ještě jednou. Zkoušej si to se mnou. Šikmá čára nahoru, dotknu se linky, šikmá čára dolů, oblouček, pohladím linku a podám ruku druhému písmenu. A ty si takhle potom můžeš do prostoru napsat, kolik chceš malých co. Ty si je napíšeš na papír, na stíratelnou tabulku a teprve, když s tím budeš spokojený a budeš vidět, že co má krásně opřená záda, že ti krásně je, sedí na lince, že tady, kde je ten oblouček, že tam ti také končí, tak když s tím budeš takhle hezky spokojený, můžeš začít psát do písanky. Tak, Ivo, rozloučíme se s dětma. Tak, opice, lavice, ulice, ať se vám to daří velice. Tak, ahoj!